Vyhrané vhazování. Myslím si, že budeme potřebovat častější střelbu od obránců, protože před bránkou není vůbec místo. Ale zase rychlá akce, rychlý přechod do protiútoku. 2 na 1, 3 na 2. Za gól! Přesně takovéhle branky musíme čekat. Přesně takovéhle situace musíme hledat, protože dnes to opravdu bude prosekávání trnitých keřů až k růžovému zámku. Krásný zákrok! Tak tomuhle se v angličtině říká game breaking saves, tedy zákroky, které mohou otočit vývoj zápasu. Nepříliš povedené vyhození. A je to gól! Jedinovná nocnici! Máme nového kanonýra. Zcela jistě do pravé šibenice. Čekal jsem, jestli nebude vymýšlet nějakou přihrávku, ale je vidět, že po tom prvním gólu si neskutečně věří. Zamřel oči, poslal to doprava nahoru. Ale teď ho Perry atakoval za bránou a prázdná branka a gól platí, tak to je neuvěřitelné. Šarvátka za naší bránou. To byl ale jednoznačný faul na Tomáš. Tak tohle je trošku zvláštní. Bude jednoznačně potřeba zjednodušit hru v útočném pásmu, nahazovat puky, byť třeba z rohu a snažit se jít na nějakou tu dorážku. Tak to byl zákrok, jaký půjde znovu do výstavky. Už ten tygří skok v pravé tyči byl zázračný. No, zase trochu nepříjemné pro brankaře i to, jak se ten puk vrtěl. Všechny ty kotouče se tady vrtí, je to tím ledem a s tím se nedá nic dělat. Ta kvalita ledu je holt taková, že ty kotouče skáčí. Tečovaná střela, ještě rychlý návrat Ondry Pavelce do brankoviště. Gól! Se vytáhl svůj klenot, backendový blafák, roztáhni mi nohy a já tam dám kotouč tak, jak se sluší a patří. Ten pašerák procestoval přes hranici až do brány. Tak také dnes mohou čepice a klobouky létat, i když tahle dívka se své papachy asi nevzdá. Opřel se do toho uší silou, já myslím, že ani moc nemířil, že měl možná zamřené oči. Můžu s vámi jeden rozhovor? Tak určitě. Jak se zatím vyvíjí zápas? No, jak to vidíte? Na začátku jsem měl trošku problémy s obranou, ale jste se do toho dostali, vole. Trošku ta kombinace vázla, jo, ale pak už to bylo fajn a vyrovnali jsme hru a zajištěná obrana už taky fungovala, občas jsme vystrčili rušky. No a teď už jsme v prdeli, jo. Co říkáte na atmosféru a... Tak určitě, přišlo hodně lidí dneska, to jsem rád. Dráždí staďáka se hraje blbě, jo. Hráli jsme spolu proti sobě nebo proti někomu, ale... Proti mě zhrál. Jo, tak děkuji za rozhovor.